V Markvartovicích bylo opět veselo. Máme devátý ročník našeho koláčobraní. Kulaté dobroty voněly do dálky a konzumenti si na nich pochutnávali pod přístřešky přímo na místě, nebo si koláče odnášeli domů. Máme 1200 koláčů v letošním roce a oslovili jsme pekárny z okolních obcí, a to Velička Petřkovice a M. Šiléřovice a Suché Lasce, protože chceme podporovat místní prodejce a výrobce. Přítomné občany potěšil kulturní program. Bude vystupovat tady kapela Coverband a po ním Revival Valdemar Matuška. Takže myslím si, že i tito lidé, kteří přišli, chtějí tady si taky trošku odpočinout, poslechnout si pěknou muziku a samozřejmě podiskutovat, pobavit se, no a strávit tak příjemné odpoledne. Koláče máme tvarohové, makové, povidlové, ořechové, meruňkové a jablkové. Jestli uspokojíme všechny, to nevím, to je vždycky otázka do pranice. Jeden rok jich zůstane 300, jeden jich třeba 150 chybne. Záleží to vždycky na počasí a na chuti místních občanů, takže uvidíme, jak to dopadne letos. Počasí je krásné, koláčů je zatím dost, tak věřím, že to bude k všeobecné spokojenosti. Slunný den si užili i ti nejmladší, kteří využívali pouťové atrakce. Součástí akce byla soutěžní výstava fotografií, kdy vítězné snímky ozdobí stránky kalendáře v příštím roce. Samozřejmě tady celé to koláčobraní, jako jiné roky, organizuje naše kulturní komise, která s tím má hodně práce. No a zvládnout tady tu frontu lidí, kteří tu čekají, skutečně chce pevné nervy. Za to jim chci moc poděkovat. Z Markvartovic, Radana Doležilová.